Hlavní líčení, spisová značka 5T61/2010, obvodní soud pro Prahu 1 dne 6.10.2014 9.00, jednací místnost číslo dveří 4, přízemí. Trestní věc proti obžalovaným Michaela Rudová, Patrik Vondrák, Richard Lang, Milan Hroch, Martin Václavek, Daniel Zavadil, Petr Frič, Filip Pávra. Trestní čin, paragraf 260, odstavec 1, odstavec 2, písmeno A, B, zákona číslo 140/1961, zmínky účinného do 31.12.2009. Přítomné osoby, předsedkyně Senátu, doktorka Dana Šindelářová, přísedící Marta Frunková, Ing. Vilém Hacher. Státní zástupkyně, doktorka Zdeňka Galková, protokolující úřednice Martina Kaduchová, disk. Obžalovaní Michaela Rudová, osobně. Patrik Vondrák, nikdo, souhlasil s konáním dnešního hlavního líčení nepřítomnosti. Richard Lang, osobně. Milan Hroch, nikdo, souhlasil a požádal o konání dnešního hlavního líčení nepřítomnosti. Martin Václavek, nikdo, souhlasil s konáním dnešního hlavního líčení nepřítomnosti. Daniel Zavadil, nikdo, souhlasil s konáním dnešního hlavního líčení nepřítomnosti. Petr Frič, osobně. Filip Vádra, nikdo, doručení není vykázáno, neomluven, dle sdělení jeho obhájce není z obhájce kontaktu. Přítomní obhájci, magistr Jan Trčka, za obžalovanou Michaelu Rudovou, magistr Robert Cholenský, za obžalovaného Patrika Vondráka, magistr Viktor Pavlík, za obžalovaného Richarda Langa, magistr Aleš Čáp, za obžalovaného Milana Hrocha a obžalovaného Martina Václavka. Magistra Mária Kušmíreková Čáp 37034 IS JUDr. Jana Bláhová za obžalovaného Petra Fliče. Doktor Miroslav Rybář za obžalovaného Filipa Vávru. Vzhledem k tomu, že nejsou splněny podmínky pro konání hlavního líčení nepřítomnosti podle paragrafu 202 odstavec 5 trestního řádu u obžalovaného Filipa Vávry, nebude dnes hlavní líčení pokračováno. Nicméně nastaly dvě zásadní skutečnosti, které vám sdělím. A to za prvé, došlo ke změně Senátu. Místo přísedícího Vojtěcha Grimla a magistra Jana Handla zůstává přísedící Marta Frunková a novým přísedícím je inženýr Vilém Hacher. A budeme pokračovat v hlavním líčení, budou strany dotázány podle paragrafu 219 odstavec 3 trestního řádu, zda budou souhlasit se změnou ve slušení Senátu s tím, že zda budou souhlasit s dosud provedenými výkazy tak, aby bylo možno podle paragrafu 219 odstavec 3 trestního řádu číst protokoly o dosavadních hlavních líčeních, nebo zda budete žádat o provedení nového hlavního líčení od počátku, nebo zda budete žádat opakování některých již provedených důkazů, pokud ano, kterých. A druhá věc, vzhledem k tomu, že na straně znalce doktora Svobody došlo v mezidobí k zásadní skutečnosti, která byla za následek jednak jeho vyškrtnutí ze seznamu znalců a jednak tato událost znamená určité pochyby soudu a myslím, že i stran ohledně morálních kvalit znalce, tak jak i strana toho sděleného předpise soudu, bude ve věci přibrán nový znalec.
přítomným stranám bude doručeno písemné vyhotovení opatření o předání známce s tím, že v elektronické podobě bude toto opatření dnešního dne doručeno všem stranám, které mají datovou schránku. Tímto znalcem je jediný znalec, který působí v dané oblasti specializace, některým stranám je již znám, ale nikdo jiný není, je to doktor Jan Uhlíř. Soud nebude přibírat znalecký ústav, nebo to je pořeštění, který bude přibrát znalecký ústav, kde se tam působí bývalí znalci. Takže má za to, že je třeba, aby posudek vypracovala osoba, která s touto věcí nemá nic společného. Teď prosím o určení krátkou cestou všem přítomným pánům obhájcům, všem přítomným obžalovaným a paní státní zástupkyni opatření. A dnešního dne je budete mít doručeno do svých datových schránek. Jako jsem učinil v povídě vedeném u všichni společnosti.
dal důvodnosti pochybnostem o tom, jakým způsobem se vykonává svoji nalezkou činnost. A doslova ve své kalosti uvedl, že chce bojovat proti tomu, co sám označuje za právě svůj extrémy. Nehledě k tomu, že má určitou, jak on to sám označuje, erogenou anamnézu, která něj přichází a priorní negativní vztah k tomu, co sám označuje za právě svůj extrémy. Svůj návrh podjetosti ještě písemně doplním a podrobněji rozhodem. Nicméně mohli by to znalce přijít jako znalce pro to, které se týdejí téhle, a obávám se, že ani můj jiný se stáří na to toho. Prosím o výsledné vyjádření s tím, vy máte k dispozici o tu žádost, kterou jste zde zmiňovali? Ano, máme k dispozici žádost, kterou ve které pan znač uplání se bojovat proti tomu, co označíte pro rozvědět. Co sám označí, to právě ty extrémy. Mohli byste ji přiložit? Děkuji. Tak další paní obhájci, přítomní obžalovaní, nemáte nic. Vyhlášeno usnesení podle paragrafu 219 odstavec 1 trestního řádu se hlavní líčení odročuje na neurčito s tím, že další úkony budou prováděny v návaznosti na opatření zdejšího soudu o přibrání znalce a dále vzhledem k námitce vyslovené magistrem Robertem Cholenským po obdržení písemného vyhotovení námitky společně s připojenými listinnými důkazy. Skončeno zaznamenáno na záznamové zařízení 9 hodin 15 minut.